Ahoj, tak teď jsme první den na Srí Lance, v hlavním městě Srí Lanky Colombo, oblast Negombo. A vidíte, že tady jsou docela vlny, to jsme mysleli, že nebude, ale je tady 32 stupňů v 5 hodin večer. A tady takhle to moře má 27 asi stupňů, nějak přibližně, takže myslím, že je to docela teplý kafíčko. Takže myslím dobrý. A v tady tom hotelu jsme, teď bydlíme první den a pak vám ukážu naše další hotely a naše další moře. A tady na téhle jachtě jelo pár lidí, no a samozřejmě s takovýmhlema vlnama je vyklopili, no. Takže jako se nedivím. Takže zase další video udělám na dalším místě a budu se na vás těšit. A pozdravujte v Praze a všechny kamarády ve škole. Tak jo, tak ahoj.